Naraz lidi, tady Vinny a vítám vás u druhého dílu z naší série ze hry Civilizace 5. Hrajeme za Dány. V minulém díle jsme se pokusili o vytvoření města. Bohužel nám tady brání u naši kamarádi ze Siamu. Zatím naši kamarádi brzo uvidíme, jestli s nimi nebudeme ve válce kvůli tomu. A ještě předtím, než začneme hrát, chtěl bych vám poděkovat za kladné hodnocení prvního dílu. Neviděl jsem ani jeden dislike za 3 dny, takže děkuji za krásný přijetí. Snad to bude takhle pokračovat. Tak, já jsem tady potřeboval trochu zorientovat, kde jsme skončili. Tak jsem asi 2 dny měl pauzu v nahrávání, takže se jen tady podívám po okolí. Tady máme naše Siamy. Venice. Tohle přečtu. Tady jsou Římané. Jo, takže tady máme naše scouty, který zdrají o těch barbarů. Zkusím to projít nějak vrchem a prozkoumat další část. Tak, určitě nám tady dokončili ohradu. A dáme se do získávání první naší luxury. Luxusního zboží, konkrétně zlato. Aby nám tady panáček se víc smál. A měli jsme rychleji zlatý věk. Tak další kolo. Jinak rozhodl jsem se, že... Dobře, go. Rozhodl jsem se, že díly budou trvat asi kolem 20 minut. Nastavil jsem si časovač, takže snad to nedodržím. Jenom se tady snižím ještě trochu tu hudbu, mi připadalo to strašně nahlas. Kdyby vám to připadalo OK, tak stačí říct, napsat a ještě to změním zpátky. Ha! Náš ostrov konečně, ostrov. Kopec konečně volný na naše město. Což je výborný. A sloni. To je taky luxusní zboží. Možná další město vytvoříme někde tady. Diamanty, Tak co nám tady upozorňuje, vykřičník? Já už někdo postoupil do klasické éry. My to nebyli. Držíme se na druhém místě od konce. To nevadí. Všechno vylepší. Tak. Postavte důl na zlato. Tady to vypadá, že budeme brzo bojovat s barbarama. Doufám, že nám tady ten siamský bojovník pomůže. Tak, konečně může vyrábět i šípaře. Já se jenom podívám ten technologický strom. Já bych to chtěl směřovat na ty katapulty, které už vlastně teďka můžeme udělat. Když to psaní, tak je nic špatný, když vaši lidé umějí psat. A filozofil s těma chrámama a krásnýma budovama. Tohle ještě zatím nepotřebujeme. Zdi taky nevyužijeme. Dáme matematiku. Ať naše umějí počítat. Stejně psát, ale umějí počítat, to je důležitý. Tak, založím druhé město. Aarhus. Dokud se můžeme rovnou pálit, tak to teďka využijeme. Podíváme se, jak... Aha, měli by vyhrát, tak je tam pošlem. Bodejte, bodejte! Padni. To se nějak seklo, nebo co? Dobrý. Ztratili jsme jenom 2 členy. Aj, další barbaři. Takže to bude asi slepý, no podíváme se tam. Aha, není. Dokud se za ním má nějaký městský stát. Tak, tady se dáme teda stavby monumentu. Aby se nám to město rychle rozrostlo. A hlavně by se nám dělali ty diamanty. Nebo vzácný kameny, nebo jak to říct. A tady ta bavlna. Zkusím dát produkci. Nic se nezměním, tak necháme to tak. Tak, za 7 dní budeme mít sypku. A za 51 tahů budeme mít nový vesničan, takže to bude za opravdu velmi dlouho. Tak, ti po nás chcou otevřený hranice. Se Siamama zatím budeme kamarádi, takže přijmeme. Kdybych měl nějaký luxusní suroviny navíc, tak jim to hnedka prodám, abych měl nějaký prachy. Tyjo, z města můžu odstřelovat rovnou i ten jejich kemp, to je dobrý.
Zkusím zaútočit. Vypadá to na remízu, to není moc dobrý. Minus 10%. Ale zkusíme to, uvidíme, co to udělá. Tak to, co tady ukazuje ty výsledky té bitvy předem, to je jenom nějak náhodně, že to není směrodatný. Já ukázal to remízu, ale o jedno jsme vydělali, takže. Aha. Tady se nám daří. Dokonce hladovět, to není moc dobrý. Když dám sem. Chtěl by to se dostat tady k tomu. Kdy máme peněz, můžeme koupit nějaký? Ty o to jsou stovku. Ten další bude ještě dražší. No to asi mít nebudeme, takže. Takže ještě jsme jako dělali to jídlo. Nic moc, no doufám, že. Doufám, že to nějak zvládnou s tím jídlem. Aha. Takže borcovi se líbí, že jsme založili město blízko jeho území. A rozhodně. Rozhodně tam zůstaneme, takže máš smůlu, kámo. Tak dobře, ti padli. Vy to seberte, to jsou extra peníze navíc, 25 goldů pro nás. Dokonce i povýšení jednotky. Dáme si na v těžkým terénu boj a hnedka si bude začneme léčit. Tak vy se podíváte dolů. Zajímalo by mě, kolik mají tady těch warriorů, aby nás nenapadli. Ale dobře, že to jsou ty hory, že nás vlastně můžou jenom tím vrškem nebo tady tím průsmykem. Když se tady dobře nějak pohlídáme, tak to bude dobrý. Nebo by to být dobrý. Tak, vy se zalezte sem. Zkusit to obejít vrchem, protože do jejich prostoru nemůžeme stoupit a tady už jste to koupili nebo se rozrostli až sem. Tak. A vy se budete léčit, než tam budete jenom stát a čumět. Tak, příští den postavíme granary, takže konečně situace s jídlem by se měla zlepšit. Tak se podíváme. Plus 5 jídla, tak to je paráda. Zkusíme to změnit na. A tak to je krása, 10 produkce a furt jedno jídlo, takže sípka nám opravdu velmi pomohla. A my bychom se možná mohli pustit do nějakého stavění armády, já myslím, že nějakých pár archerů by se v armádě nestratilo. A konečně už pro nás funguje i. Že jo, funguje. Jo, plus 4 from gold. Takže hnedka se zabereme i tohle. A budeme mít krásný přírůstek štěstí, nebo jak to říct, happiness. To mají generála, to je už docela brzo. Tak tady se ještě dá zkoumat, takže my to musíme zase nějak zkusit projít. Doufám, že nás někdo nesejme. Tak, další důl za 6 tahů. A koukám na čas, vypadá, že budeme v půlce dílu za chvilku. Toto letí. Tak, Kopenhagen chce. Cože to chce? Marble. Nemáme marble. To máte blbý. Budeme dělat, jako že jsme to neviděli. A nové město za 15 goldů. Almaty, to ani nevím, co to je za český překlad. Jo, že si jám chrání, jo, dobrý. A můžeme si vzít další social politiku. A my si vezmeme.
Vezmeme si tohle, protože dostaneme dalšího workera zdarma. Přesně tady toho. A tady si uděláme farmu. Stavím tady, protože tady je ta řeka a řeka dává plus jeden k úrodě. Což se vždycky hodí. Plus jedno jídlo navíc z jednoho políčka. Tak naši scouti fora to milujou. Možná bych zkusil ještě jedno archera, aby jsme se mohli vypořádat i s těma barbarama. Kde oni byli? To byl až tady ti to a... A zkusíme zabít tady to a podívat se tady na to město. Objevit ho. Tak vy už se zdraví, vy budete taky na, do boje. Cože po nás chcou? Chcou vypomoci s barbarama. Ale teď se taky celá daleko a... No možná to další šípaře tam pošlu. Snad ještě tu pomoc za těch pět tahů využijou. Pirátská loď. To není moc dobrý, když nemáme střelce. Nebo že bych jim teda šel pomoct už teďka. Tak asi jo. Nebudeme zlí. Tak. Jak je na tom Aarhus? Žádný jídlo. Produkce 4. Tak možná jsme zkusit z toho jídla dostat nějaký další citizna, občana. A pak rozjet nějakou produkci, takže to necháme takhle a postavíme teda asi tu sýpku schválně, aby nám pomohlo. Tak. Vy teda budete sami vyčistit tady to hnízdo zla. Tak. Šípaři. Jo, to je vlastně ta řeka. Jo, vidíte, že normálně by šli přes ty plány o dvě políčka, ale přes tu řeku překročují za dva mugvy. Takže trochu zdržení, ale nevadí. Sakra, šiju po nás, aby se nemůže bránit. To stáhneme dovnitř do zemí, snad. No, našli jsme Řím. Tak tady postavíte ohradu, ať máme první koníky. A můžeme stavit nějaký jednotky na koních. Tak Cezar taky postoupil do klasické éry. Ani nevím, jestli my v ní jsme nebo ne. Jo, tak až teďka jsme my. Klasik era. Tak, výzkum a podíval jsem se na ten strom znova. Můžeme vyzkoumat měnu. Taky není špatná věc k zahození, ale možná budeme potřebovat brzo Lumbermill. A tady to tam jsme měli dostat, no. Železo a zároveň odemčit Swordmany. Takže se to pustíme. Nejdřív musím zkoumat Bronzeworking a pak Ironworking. Tak. Se můžeme stavět. Můžeme se pokusit o první div. A tady ty zahrady dávají plus 10 jídla, což je úplně strašně dobrý boost pro občany. Možná bychom to mohli zkusit 23 tahů. Nebo jsme se mohli pokusit o ty... Ještě o jedno setlera minimálně, ale kam ho pošleme? Tady není moc dobrých míst na expanzi, takže asi bych zkusil pokusit se o ty zahrady, o ten div. Tak, jak to vypadá tady, na našich políčkách. Tady to odemčem. A...
Produkce 11, jídlo 2, to je paráda. Takhle to necháme. Tady ty šípaře pošle na pomoc k těm prvním. Ti už se blížou k tomu kapskému městu. A tyhle by možná mohli se přesunout sem. Začít pracovat tady pro to druhé město. Který se za dva dny rozroste. Náš Aarhus. Tak, ty už se blížou k prvnímu boji. Naši vytvičení válečníci. Prověření. Tak. Přesunout, postavíme tady tu farmu a dostaneme z toho pořádně žrádla. Tak. To není moc dobrý, že se tady rodí z nich ty pirátský lidi. Ale jsme se zrovna rozrostli. Fakt? Tak tomu říkám štěstí. Tak možná nejdřív uděláme tady tu plantáž. Aha, my nemáme. Aha, takže moment, změníme. Nejdřív potřebujeme kalendář, abychom mohli postavit plantáž. A my se teda vrhneme sem a postavíme tady tu farmu. Tak, kde máte ty barbary? S kterým vám jdeme pomoct. Frajeři. Tady je pirátská loď, tak si myslím tu. No, tak i v tomhle žebříčku jsme poslední. Je to asi nějaký vizionář nebo něco takového. Nevadí, nevadí. Všechno se změní. Jen co tady zničíme pár národů, tak hnedka stoupneme v žebříčku. Tak, loď potopená. Jsem zvědavý, jestli jsme dostali nějaký body od kapského města. Vypadá to, že ne. To je teda pěkně nespravedlivý. Tak, konečně farma. Ta nám hodně pomůže tady u našeho města, protože všude poušť, jediná farma. Ta bude vždycky okupovaná. Hej, hej. To nevidím rád. Settleri od Songhaje. Jestli mě to tady zaberou, tak pak zničím to jejich město. Tak se zabere vlastně pro sebe, takže to není si špatný. Tak doufám, že tady tohle vyhrajem. Minus 7, minus 5, to je celá dobrý, ale s tou podporou těch jejich lodí to nemusí vypadat moc dobře s nama. Tak, jo, tak tady jsou. Aha. Nemůžeme je bombardovat přes horu, to je škoda. Takže vy se vrátíte sem. A vás možná zabiju, no. Jsme si tady tak trochu nalítli. Jako by to zlato tam hlídali nahoře, no. Tak Římanové taky bojují tady, koukám. S barbarama. No a my se asi budeme muset stáhnout, nebo... to není dobrý. Já když se stáhnu, tak umřu. Takže nic můžu tak doufat, že to tady ti moji dva borci dobijou. Získám aspoň prachy předtím, než umřou. Ne! Tak to bylo fakt děsný, no. Tak škoda jich, no. Škoda dobrých chlapů. Tak a vy půjdete sem, začnete stavět cestu tady do našeho města. Průzkumník zkoumají. A nám brzo vyprší čas. Pro tuhle epizodu. Tak, nějaký mega prales. Ty. Jako v Minecraftu. Tak. Tady to snad nějak vybojujeme s těma šípařema. Jelikož oni jsou furt zakopaní a neutočí, tak je to fajn. Prostě se solíte šípama a oni se nebrání. To je, tak to má být. Chytří barbaři.
okamžik, že když už jsme stoupili na čtvrtý místo, ale ty první tři národy nám nějak hodně utíkají. Což taky není moc dobrý. Doufám, že se vydají nějakou bitvu mezi sebou. Tak, právě mě hlásí telefon, že přišel čas. Takže já jenom tady pohnu všema jednotkama a končím díl. Jak to, že nemůžem? Tak jo. Tak jo lidi, doufám, že se vám tenhle díl líbil. Myslím, že jsme to stihli docela dost. Založit nový město, Aarhus. Vyhrát pár bitev. Nějaký a i prohrát, tady to byla teda těsná. Jak tady přežil ten jeden barbár a nám umřel. Náš vylepšený oštěpař, nebo jak to říct. Trochu jsme si získali nějaký citizeny, občany. A objevili další část kontinentu, takže jsme to stihli opravdu dost. Doufám, že se vám teda video líbilo. Pokud jo, nezapomeňte nechat like, jako vždycky. Nebo odběr, kdo ještě nemá, příští videa budou přicházet. Buď tady z civilizace, nebo z Minecraftu. A tohle už bude pro mě ode mě asi všechno, takže jo, mějte se a uvidíme se příště. Nazdár!